Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás jako vždy zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. Přijdete v podvečer domů, unaveni, rozsvítíte světlo, otočíte termostatem, abyste si trochu přitopili, ohřejete si na plynovém sporáku večeři, v rychlovarné konvici si uvaříte vodu na čaj a pak se naložíte do horké koupele ve vaně. Cítíte, jak je vám krásně? Určitě ano. A teď si představte, že nic z toho není. Světlo nesvítí, protože nejde elektřina. Přitopili byste si jen tehdy, pokud máte krb. Plyn by také nešel, takže čaj si můžete uvařit jedině v konvici na kamnech či v kotlíku. A vykoupat se můžete jen pokud si na oněch kamnech ohřejete několik hrnců vody. Ovšem jen za předpokladu, že vaše voda není závislá na elektřině. Jinak si ji musíte nanosit z potoka nebo z řeky. A to si asi předem rozmyslíte, zda se v takto těžce získané tekutině vykoupete, anebo si ji raději přefiltrujete a použijete na vaření. O televizi, počítači a Netflixu si můžete nechat samozřejmě jen zdát. Mohla bych ještě dlouho vypočítávat všechny oblasti našeho života, které jsou přímo závislé na energiích. Zdá se vám to jako science fiction? Tak schválně, dokázali jste si ještě před půl druhým rokem představit, že jeden koronavirus prakticky zastaví celý svět? To, o čem dnes budeme mluvit, je tedy realita. A v našem pořadu už odborníci několikrát zdůrazňovali, že není otázkou, zda blackout nastane, ale kdy a jak dlouho potrvá. Jak se na potíže připravit? Tomu se neříká malovat čerta na zeď, ale energetická bezpečnost. Člověka, pro kterého je tento obor každodenním chlebem, vítám teď ve studiu, je se mnou Václav Bartuška, zvláštní velvyslanec České republiky pro energetickou bezpečnost. Buď vítán. Dobrý den. Václave, ten výše popsaný jednoduchý příběh, který jsem tady předestřela, jsem už vzpomínala několikrát. A mnozí dokonce říkají, že na to upozorňujeme tak dlouho, že už se musíme vlastně těšit, až se něco podobného stane. A já odpovídám, že na rozdíl od většiny lidí jsem nad tím přemýšlela tolik a došlo mi tolik souvislostí, že jsem člověkem, který se opravdu modlí, aby se nic podobného nestalo. Dá se odhadnout v tuto chvíli, zda budu vyslyšena, případně kolik času máme? Blackouty jsou standardní situace, které se odehrávají každý rok v různých částech světa. Evropa zažila dva velké, 2003, 2006. Trvá řádově několik hodin a myslím si, že výpadek proudu v řádu hodin není katastrofální. Je to problém, je to složitý, nepříjemný, ale výpadek proudu na několik dnů, to by byla zásadní změna. Já myslím, že New Orleans 2005 je ten příklad, kterého se všechny vlády bojí. Protože zhruba po třech dnech, kdy nejsou energie, se rozpadá společnost, tak jak ji známe. New Orleans po hurikánu Katrina v srpnu 2005 bylo to příkladem. Tam třetího dne policisté už nepřišli do práce, protože bránili ze zbraní v ruce svoje vlastní rodiny. Ale to město mělo štěstí, že za ním stála velká země se spoustou vojáků, takže americká armáda potom znovu obsadila město. Zabralo jí to zhruba týden. Dá se odhadnout, kolik máme času, než by, řekněme, mohly přijít nějaké vážnější problémy? Já samozřejmě narážím na to, že na začátku ledna byla celá Evropa, dá se říct, ten malý krůček od velké potíže a od, dá se říct, masivního blackoutu. Ale to jistě byla, 8. ledna byla událost, která byla docela hraniční. Na druhou stranu to byl výpadek, no, stav, řekněme, nejistoty, který trval poměrně krátce a dal by se ho nahradit poměrně rychle, ten výpadek proudu. Vlastně stačilo, aby ve Francii 1,3 gigawattu poptávky zmizela, v Itálii 1 gigawatt a ta situace se stabilizovala. Ono je dobré podívat se na ty blackouty minulé, 2003-2006, protože tam poznáte přesně, v jakém stavu přenosová síť v Evropě dneska je. Ona vlastně jede na takřka 100% výkonu, takřka 100% času. A když něco běží vlastně takřka nepřetržitě na plný výkon, tak to samozřejmě je náchylné k nějakým problémům. V tom roce 2003 se stalo to, že na švýcarsko-italské hranici spadla větev zatížená sněhem na linku vysokého napětí. Banalita. A výsledkem bylo v kaskádovitém sledu to, že nějakých 100 milionů lidí bylo bez elektřiny na několik hodin. V roce 2006 stačilo, aby na řece Emži přerušili špatné vedení, protože projížděla výletní loď
a oni museli přerušit jednu linku vysokého napětí. A rázem v kaskádě popadala velká část sítě v západní Evropě. Čili ty systémy jsou na hraně svého využití. To, co se tu odhrálo 8. ledna, byl opět, řekněme, kritický stav, nicméně všechny systémy to zvládly v zásadě bez problémů ve finále. Nestalo se nic, žádný blackout nebyl. V roce 2019 to byl dvoudenní blackout v Argentině. To byla už poměrně zásadní záležitost. Může nás ohrozit něco podobného jako tehdy Argentína? Myslím, že Evropa má robustnější systém a je schopná rychleji reagovat na výpadek proudu zatím, protože ještě pořád máme takzvané tvrdé zdroje, čili ty, které můžeme řídit. Jádro, uhlí, zemní plyn. Dokud máte v systému v soustavě těch zdrojů dost, můžete ji znovu rozjet i v případě výpadku poměrně masivního. Já vlastně nevím, jestli si třeba posluchači všimli těch zpráv o hrozícím blackoutu 8. ledna letošního roku, ale já jsem narazila vlastně na dva výklady jako důvodu. Ten jeden je výklad ředitele rakouské Wien Energie Michaela Strebla, který upozorňoval na to, že to souvisí s obnovitelnými zdroji, že v závislosti na slunečním svitu, větru a podobně najednou dochází k prudkému poklesu v síti, která vlastně může vyvolat blackout, a proto tady jsou nutné neustálé intervence. A on dokonce říkal, že kvůli stabilizaci sítě ročně museli udělat intervenci až 240krát, zatímco do té doby to bylo třeba do 20 intervencí. Ale jeden posluchač mi zase napsal, že ne, že za to mohl výpadek sítě na Balkáně, kde je stávající stav sítí katastrofální a tak dále. Řekni mi, co zatím tedy vlastně bylo? No, oba dva ty výklady jsou pravdivé. Ten systém je dlouhodobě, řekněme, na hraně kapacit, a co je, myslím, co stojí za pozornost mnohem víc než ty blackouty, jsou okamžiky, kdy cena té špičkové energie pro vyrovnávání sítě překročí třeba několik tisíc euro. No, pro srovnání, ta stávající syrová elektřina, ta standardní elektřina v síti, se prodává okolo 30 euro za megawatt hodinu. A pak jsou špičkovací okamžiky, stojí třeba 2000 euro za megawatt hodinu, 1800 euro za megawatt hodinu. A tyhle ty údaje jsou velmi zajímavé, protože třeba v lednu těch dnů bylo několik. A tam najednou člověk vidí zaprvé, jak jsme bohatí, jak je Evropa bohatá, že se může tohoto dovolit, že zase tyhle ty výdaje, to se netýká celého objemu dodávek, ale prostě ten poslední megawatt, ta poslední megawatt hodina stojí třeba tolik, protože už prostě není kde brát. Jo, už se vyčerpají všechny záložní zdroje, všechny vodní elektrárny, už je to na plný výkon, nesvítí, nefouká, tak se prostě bere odkudkoliv v Evropě. A tohle je podle mě zajímavé, protože vlastně to zaprvé ukazuje ekonomicky, že máme ještě na spoustu věcí. Ukazuje to, že samozřejmě bude asi mnohem větší rozkmit v té ceně elektřiny, minimálně v tom, co musí nést přenosové soustavy. A zároveň se ukazuje, že všechny dnešní propočty třeba hodně toho, jestli má smysl stavit nové jádro nebo nemá smysl, nebo stavit nový uhelný elektrárny nebo ne, vlastně jsou do jisté míry pofidérní, protože pokud se máme připravit na budoucnost, v níž třeba 60 dnů v roce bude špičkovací elektřina okolo 1000 euro za megawatt hodinu, tak to ruší všechny současné propočty. Takže uvidíme, jaká ta evropská soustava bude třeba za 5 let. Německo v příštím roce odpově poslední jaderné elektrárny. To bude poměrně velký krok. Odpovíde se většina uhelných zdrojů napříč Evropou. U nás to je také otázka, řekněme, příští 15 let maximálně, spíš dřív. Takže vstupujeme do nového světa, který vlastně nikdo, ani zastánci jádra, ani stoupenci uhlí, ani stoupenci obnovitelných zdrojů, vlastně nikdo pořádně neví, co nás čeká. Všichni mají svoje představy o tom, co se může odehrát, ale je to velký test pro všechny. Není to pro tebe příliš odvážný krok? Kdyby byla možnost udělat to bezpečněji, tak jsem pro. Ale všechny ty kroky, které se odehrávají, jsou v zásadě nevyhnutelné. Uhlí končí, protože v zásadě končí zásoby uhlí napříč Evropou, plus cena emisních povolenek dneska je taková, že výroba elektřiny z uhlí a brzy i tepla z uhlí bude nerentabilní. Jádro v Německu je otázka demokracie. Pokud většina Němců nechce jádro, tak ho prostě nebudou mít. To je v pořádku. Od toho jsme demokracie.
Čili ty limity, které dneska jsou na energetiku naložené, jsou dané buď fakticky, že se už například nedovolí, podobně třeba u nás je fyzický stav mnoha elektrárny takový, jsou třeba ze 60. let, 70. let, takže ty kotle prostě nevydrží další provoz. Odejdou za 10 let třeba. Čili to jsou jako fyzické limity, které jsou jasně dané. Ty říkáš, jestliže si většina Němců odhlasuje, že nechce jádro, tak prostě není, protože to je demokracie. Myslíš, že se jim podaří odhlasovat si, aby slunce svítilo i v noci? To jistě ne, ale jenom chci říct, že my jsme ještě pořád země, která má třeba většinovou podporu pro jádro. To se může změnit. To může za 10 let být jiná nálada ve společnosti nebo jiné země, jiné strany ve sněmovně. Čili tohle všechno hraje roli, pochopitelně. V tom zmíněném havarijním okamžiku, který byl v toho 8. ledna 2021, tak velmi pomohla rychlá intervence jaderných elektráren a tepelných, tedy těch, jak ty říkáš, tvrdé zdroje. Co když ta intervence nebude možná? No, pozor, to byla primární intervence uhelných zdrojů. Mm-hmm. Jaderné jdou v zásadě ve stálém výkonu. Jádro moc neosciluje. Jasně, ta se ovládá, tak to příliš nedá. Takže co se rychle najelo, byly ty špinavé uhelné zdroje, ty, které opouštíme. A znovu opakuju, my jsme si dali napříč Evropou nějaké cíle, kam se chceme dobrat. Z části je to taky prostě tím, že většina elektráren v Evropě je stará nebo starší, musí se něčím nahradit. Veřejnost chce nějaké cíle, typu v Německu nemít jádro, napříč Evropou omezit emise CO2. A s tím se energetika musí vyrovnat. Nějakým způsobem. Nebude to levné a nebude to bezbolestné. V žádném případě to nebude bezbolestné. Ty toho víš o energetice víc než my. Víš toho hodně i o otázkách energetické bezpečnosti. A určitě si o tom napnutém stavu, který nastal, věděl víc než my všichni. A dřív. Řekni mi, co v takovou chvíli cítíš? No, já jsem si psal v sobotu, ten stav byl 8. ledna v pátek odpoledne. Jsem si během víkendu psal v sobotu v neděli s lidmi z ČEPSu, České přenosové soustavy. Bylo zajímavé vlastně, že oni to viděli situaci mnohem klidněji, než potom byly ty články v novinách další týden. Které vyšly až 11. až po všem. Protože prostě říkali, byla to krizová situace, kterou jsme vyřešili standardníma metodama, ten systém je takhle nastavený. A je mnohem víc zajímá právě to, kolikrát v roce, kolikrát za měsíc, už dneska ta špičkovací energie, ta elektřina, která se používá pro vyrovnání sítě, stojí opravdu 1400, 1600, 1800 euro za megawatt hodinu. To je pro ně mnohem podstatnější, protože ve finále to bude to, co zaplatí zákazník. Ať už přímo v ceně elektřiny, nebo přes nějaké dotační systémy uvnitř státního rozpočtu. A když se... Nechci říct smíříme, protože to není úplně správné, ale ty říkáš, že Evropská unie má stanovený nějaký horizont, má stanovený směr, kterým chce jít. Řekni mi, někteří lidé v současné politice mají pocit, že v ní vidí více ideologie než zdravého rozumu, že o spoustě věcí rozhodují spíše pocity než inženýři. Zasahuje tento trend i tvůj obor? Inženýři samozřejmě ztratili obrovskou část svého vlivu. Je to zaprvé dané tím, že bohužel napříč západním světem, to není pouze Evropa, mizí podíl lidí, kteří mají technické vzdělání. My oba dva jsme oběti humanitního vzdělání, to si přiznejme. Ano. A naše povědomí o tom, co ty ohmy, volty a vaty umí, je poměrně omezené. Takže to je první věc. Pro mě třeba znovu zavedení matematiky u maturit je jako naprosto logický a nutný krok v našem školství. Ale jdeme opačným směrem. Bohužel. Jo? A to je napříč západním světem. To. U humanitních oborů jsou tuny, těch lidí, co chtějí na technické obory, tolik není. Čili povědomí o technických limitech, když se teďka ptala o tom přehlasování slunečních zákonů, to je přesně ono. Povědomí o fyzických limitech, to, co vlastně je možné a co není možné, se omezuje uvnitř společnosti. Lidé stále méně chápou, že omluv zákon prostě nelze podvést ani přehlasovat. To je jedna věc. A druhá věc s tím spojená, myslím si, je ta, že ztrácíme uvnitř politiky i státní správy ochotu říkat nepříjemné věci.
jak svým šéfům, tak voličům. A velká část Evropanů je přesvědčená, že ta energetická tranzice bude rychlá a bezbolestná. A nebudou se muset uskromnit. Nebude, a nebude to dražší. Nebude ani rychlá, ani bezbolestná. To rozhodně ne. Je to jeden z největších kroků, které Evropa má před sebou. A jenom poslední detail k těm inženýrům, jestli můžu. Tady je příběh, který se často zapomíná, který přispěl k tomu, že slovo inženýru ztratilo velkou část své váhy. A to je příběh mobilních operátorů a roamingu. Pokud pamatuješ, před 10 lety, když člověk, před 15 člověk jel napříč Evropou a zapnul si mobil v Německu, tak najednou ho minuta hovoru stála 50 korun a 1 megadat ho stálo x korun. Evropská komise přišla s cílem srovnat tyhle ty platby, aby se prostě všude v Evropské unii platilo stejně, aby tvůj telefon stál ve Finsku či Portugalsku tolik, co stojí v Praze. Minuta hovoru. A byl obrovský křik mobilních operátorů, kteří křičeli, tohle nás zabije, tohle nás zničí, máme obrovské investice, Evropo, nedělej to, nářky, vlastně budeme mít hladové děti a nebudeme mít z čeho žít. Evropská unie prosadila roaming a nestalo se vůbec nic. Funguje to? Napříč Evropou platíš stejně za telefon, ať jsi ve Švédsku nebo v Řecku. A ta komunikační společnosti přesto žijí, jsou vcelku ziskové a daří se jim dobře. Ale ztratili nejenom oni, ale obecně inženýři obrovskou míru kreditu, kterou měli u politiků. Protože oni strašili něčím, co se stane, že zanikne telefonní síť, nebo je možné s někam dovolat. Nic z toho se nestalo. Čili když dneska energetici hovoří podobně o tom, co se všechno může stát kvůli energetické tranzici a politickým rozhodnutím, tak pro většinu politiků ten kontext je jasný, už nám zase lžete. Jako jste lhali v případě telekomunikací. Já vím, že jenom už když se takto zeptám, tak budou mnozí mít dojem, že miluji černě pocukrovaný sníh a čím hustší ovzduší, tím lépe. Já si jenom myslím, že některé indicie už máme v tuto chvíli a my přesto ten krok děláme a trošku je ignorujeme. Já teď narážím na to, že Švédsko teď má vážný problém, protože poté, co na konci minulého roku odstavilo první blok jaderné elektrárny Ringhals, tak když přišel tuhý mráz, nemá Švédsko dost energie, elektřiny. Dokonce minulý týden přišla televize, nebo před 14 dny s výzvou, že veřejnost by mohla ulevit přetížené energetické soustavě menší spotřebou, třeba tak, že přestanou luxovat. A já si říkám, co ještě vlastně budeme muset přestat třeba dělat v případě, že Německo odstaví jádro v zápětí na to tepelné elektrárny a tak dále. Nemáš z toho obavu? Mám, samozřejmě jsem placen za to, bych měl obavy, pochopitelně. Myslím, že to zvládneme, že jsme schopni to zvládnout. Je samozřejmě užitečné, a ten lux je dobrý příklad, je užitečné uvědomit si, jak obrovská spotřeba elektřiny u řady věcí, které bereme jako rutině. Ty jsi v tom úvodu zmiňovala varnou konvici. Když si někteří lidé udělají ostrovní provoz, to je, že jedou z vlastního zdroje elektřiny, mají třeba nějakou záložní baterku, tak si musí udělat seznam svých domácích spotřebičů a jejich okamžitou spotřebu. A zjistí, že tři spotřebiče, varná konvice, lux a fén, jsou schopni sami o sobě položit vlastně malý ostrovní provoz. Protože ta okamžitá spotřeba během těch 3 minut, se vaří voda, je tak vysoká, že prostě vygumuje celou baterku, řekněme. Takže uvědomit si, že mnohé věci, které bereme jako samozřejmost, jsou velmi energeticky náročné, je dobré. Já mám jeden dobrý argument, který je podle mě málo používán dosud. A to je internet. Před covidem, v roce 2019, byl internet globálně zhruba desetinou globální spotřeby elektřiny. 10% globální spotřeby elektřiny šlo na internet. Jako po takový. Covidu? Po nástupu covidu, po všech Zoomech, Netflixech a dalších, to nepochybně bude víc. A mě přijde fascinující, že lidi, kteří vám řeknou, zavřeme uhelné elektrárny, zavřeme jádro a půjdeme cestou obnovitelných zdrojů, pak teda večer usednou nějakému multiplayer, nějaké online hře, která žere podstatně víc elektřiny než televize nebo ten vysavač. Když se člověk uvědomí, no upřímně, když posíláš ty mail z Prahy do Prahy, tak běží možná přes půlku světa. Běží přes datová centra, která jsou v Americe, v Evropě, po linkách, které musí někdo napájet elektřinou.
Takže internet je třeba sám o sobě obrovský žrout elektřiny a přitom pro většinu lidí to vlastně tak vůbec není. Mimochodem dojemná scénka, která souvisí s tím taky asi z blackouty v Kalifornii a brownouty v Kalifornii 2000-2001. To jsou ty série problémů s elektřinou, které vlastně položily kalifornský politický systém a umožňuje to, že úplně neznámý Neiman, republikán, jmenoval se Arnold Schwarzenegger, se stal guvernérem Kalifornie. V demokratickém státě se tento člověk, republikán, herec, terminátor, stal guvernérem, protože se položil kompletně politický systém, jak demokratický, tak republikánský, protože se kompletně zrotila energetika kalifornská. Sérii brownoutu a blackoutu, brownout, že se řízeně vypíná síť, blackout, že se neřízeně vypíná síť. A tam se stala krásná věc. Oni všichni byli podle manuálů. A ty manuály byly z 90. let a říkali, že v případě, že poklesne dodávka proudu, se vypínají výrobci a pak i menší výrobci a správkárna pana Joseho a ledárna pana Ignácia. Tak. Ale nikoho nenapadlo, že tam v té Kalifornii za těch posledních 10 let se objevily nové malé firmičky, které se jmenovaly Yahoo, Google a různé další, které měly datové sklady, které měly spotřebu větší než San Francisco. A když se třeba podívá člověk na spotřebu sítě ve státě Utah, tak tam je Salt Lake City s 3 miliony lidí první a druhý největší spotřebitel je obrovský datový sklad, který patří, myslím, že právě Google. A větší spotřebu než druhé největší město státu. Takže internet si myslím, že je jedna z věcí, o které strašně málo přemýšlíme v oblasti ve smyslu spotřeby elektřiny, ale to obrovský žrout elektřiny. Nejenom našeho času, ale elektřiny. Myslím si, že co se týká energetiky, tak se začíná ta situace v myslích lidí, alespoň tak, jak to vnímám zvenčí, polarizovat. Ošklivé tepelné elektrárny, které ničí planetu, ošklivé jádro, zejména úložiště jaderného odpadu, různě v nestabilních zemích, třeba jako uložení jaderného odpadu, kdyby bylo zemětřesení a tak dále. A proti tomu to, co se zdá být krásné, přirozené, to znamená slunce, vítr, voda. Je to skutečně takto nastavené i v myslích odborníků? A nebo se to jenom jeví na základě přečtení novin? Tam je největší limit a největší výzva energetiky na světě je skladování energie, jak elektřiny, tak tepla. Skladování ze dne do noci a hlavně z léta do zimy. A až tohle zvládneme ve velkých objemech, tak bude podle mě už jenom jedna energetika, to bude ta obnovitelná. Do té doby budeme potřebovat zdroje, které jsme schopni řídit. Jádro, plyn, uhlí. Jen pro představu, pan Elon Musk, který je dokonalý v oblasti sebereklamy, když odhaloval v Austrálii tu mega factory, mega battery, což je mega baterie 100 megawatt hodin, tak když to člověk dá do novin, tak 100 megawatt hodin zní úžasně. 100 megawatt hodin je spotřeba 5 Evropanů za rok. Abychom se rozuměli. Spotřeba naší země je jakých 65 terawatt hodin ročně, čili bavíme se o milionových násobcích megawattů. O megawatt hodinách jsou ještě gigawatt hodiny a pak jsou terawatt hodiny. Čili ty současné baterky na bázi lithium ion jsou fajn, jsou dobré pro mobily, dobré pro laptopy, pro nějaké větší baterky typu to mega battery, ale to je pořád jenom záložní zdroj malého významu. Když byla teďka ta situace 8. ledna, tak jak jsem zmiňoval, Francie musela vypnout zdroje poptávku. Spotřebu ve výši 1,3 gigawattu a Itálie 1 gigawatt. Čili tam by ta megabaterie pomohla tak na pár vteřin. Jo, čili tohle je náš největší dneska problém, skladování energií. Zatím jsme moc nepokročili. Je to problém, s kterým se potýkal už Edison a Tesla. My jsme schopni skladovat dobře elektřinu v malých objemech, v těch velkých ještě pořád ne. Já si uvědomuji, že všechny ty věci, které ty si vyjmenoval, varná konvice, lux, fén, ale mnoho dalších, a pračka, a sušička, a internet, že to všechno využívám a využívám to tak samozřejmě, že nad tím ani nepřemýšlím. A tudíž se snažím domýšlet důsledky svého chování. A vlastně si uvědomuji velmi sobecky, že to chci využívat pokud možno stále. A proto se zeptám vlastně, teď se úplně odkopu, už ale zeptám se, jestli by o takovýchto odborných věcech vlastně měl rozhodovat lid.
Protože já si vůbec nejsem jistá, jestli si lid Německa uvědomuje, že by mohli mít třeba potíže s dodávkou elektrické energie v případě, že udělají všechny ty kroky tak, jak je mají v plánu. Já pořád ještě věřím v demokracii a myslím si, že lidi mají právo rozhodovat o tomhle tom. Mají i právo dělat milé rozhodnutí, to je naše lidské právo. A je povinností nás, kteří se v té oblasti pohybujeme, co nejsrozumitelněji vysvětlit, jak se věci mají, jaké jsou volby. V tom si myslím, že teďka politici neúplně dělají svoji práci, protože malují tu budoucnost až příliš růžově, až příliš bezproblémově. Takhle to rozhodně nebude. Bude to složité, můžeme to zvládnout, ale nebude to ani rychlé, ani levné, ani bez problémů. Ale myslím si, že ve finále musí mít lidi, občani, právo se k tomu říct svoje. My máme velmi robustní přenosovou soustavu, naše republika. Kdyby se Německu nedostávalo energie po jejich krocích, myslíš si, že si přijdou koupit energii třeba k nám a nám by tím mohla velmi, velmi zdražit? Nebo je to lichá úvaha? To se odhrává už teď, to jsou právě ty okamžiky té špičkové elektřiny, když prostě Belgie měla velké problémy na podzim roku 19, protože odstavovali nějaké bloky jaderných elektráren a potřebovali prostě dokoupit elektřinu. Během listopadu a prosince nakoupovali po celé Evropě a samozřejmě kupovali za maximální možné ceny. Takže logicky stahovali k sobě elektřinu z celé Evropy, pochopitelně. Německo je bohaté a dělá to samé. Když prostě má problém, tak hledá zdroje všude kdekoliv. A dodavatelé napříč Evropou jdou samozřejmě tam, kde mají nejvyšší cenu. Čili to je logická situace. A co se týče robustnosti naší soustavy, ona je robustní v této chvíli, nicméně připomeňme si, že zhruba polovičku elektřiny u nás vyrábíme z uhlí a do 15 let, možná dřív, vytěžíme. To uhlí nebude. Buď se přestane těžit, protože máme limity těžební, nebo se přestane spalovat, protože máme i limity v oblasti čistoty vzduchu. Ostatně ty jsi ze severu Moravy, pokud si pamatuju dobře. Ano, ano, já jsem celé dětství smrkala takový jako uhelný popílek. Takže myslím si, že opustit třeba spalování uhlí postupem času je rozumné. Už protože i na severu Čech chtějí lidi dýchat, na severu Moravy a ve Slezsku. Ale samozřejmě musíme mít náhradní zdroje pro tento krok. To mě napadlo. Já už jsem totiž vlastně úplně automaticky přijala, že uhlí je opravdu velmi škodlivé. Je to špatné, tepelné elektrárny jsou špatné, nečisté a tak dále. Ale zpětně si říkám, je to opravdu tak? Je to opravdu vlastně takové zlo, když to teď přeženu? Zlo bych rozhodně neříkal, takhle to není. Potřebujeme elektřinu a nepochybně uhlí úžasně posloužila celá průmyslová revoluce, evropská, posledně americká. 19. 20. století stála na uhlí. Takže rozdíl bych uhlí nenadával, bohatství i naší země z velké míry stojí s uhlím. Ale postupili jsme dál a tak jako skončila doba kamena, nikoli protože to šly kameny, a protože se lidi někam posunuli, tak předpokládám, že i ta doba uhlí postupně skončí. Někde dřív, někde později. Mimochodem třeba Čína spouští pořád obrovské objemy nových uhelných elektráren každý rok. Protože prostě v tom vývoji je trochu jinde než Evropa. Prostě potřebuje nové zdroje, potřebuje rychle, potřebuje levně, tak staví uhelné elektrárny ve velkých objemech. Uhelné elektrárny, jak jsi se zmiňoval, u nás vyrábí ještě kolem poloviny naší spotřeby. Budeme je odstavovat, protože uhlí dochází. Co je nahradí? To je ta velká otázka dnešních dnů, samozřejmě. Z části si myslím, že by to mělo být jádro, z části to bude zřejmě zemní plyn, z části obnovitelné zdroje, z části to budou úspory a pak je tu ta velká neznámá a to je, jak vlastně bude vypadat naše ekonomika třeba za 10 let. Protože dneska máme zhruba třetinu naší ekonomiky, že vážíme primárně polotovary pro Německo nebo další západní země. A to je podle mě dlouhodobě neudržitelné. Buď budeme vyrábět koncové výrobky a budeme schopni si říct o vyšší cenu a vyšší cenu práce, anebo budeme dál námezní ekonomikou a pak budou ty námezní dělnice asi někde ještě levnější než u nás časem.
Takže je to debata o tom, kam chceme jít jako ekonomika. A mimochodem je to debata, kterou napříč Evropou obrovsky změnil COVID. Evropa v roce 2019 byla v zásadě spokojená s tím, že přestala věci vyrábět, že se, co potřebuje, se koupí. Březen 2020 a potupné čekání na dodávky roušek, stříkaček, všeho ostatního, naučilo politiky napříč Evropou, že občas taky dobré něco vyrábět. Ta zoufalá debata Evropy s dodavateli vakcín v těchto dnech a týdnech je dalším důkazem. Takže jeden z základních požadavků, který by vyšel z koronaviru, je, aby Evropa znovu byla schopná vyrábět zásadní třeba lékařský materiál, vyrábět třeba polotovary pro výrobu léků a podobně. Čili ta debata bude nejenom o tom, jakou chceme energetiku a obecně jakou chceme ekonomiku, jak chceme být moc závislí na okolním světě, jak moc se ten svět vlastně změní po covidu. Že rozumím tomu, že vlastně ta energetika je jenom jednou částí skládačky, ale ten covid Evropu a svět pravděpodobně poměrně zásadně promění. On urychlí změny, které už to byly další dobu. A nic nového, zásadně nového se tady neděje. Ta debata, jestli Evropa má být schopna vyrábět životně potřebné věci nebo má pouze kupovat, ta tu byla i před covidem. Covid pouze v plné nahotě ukázal, že pokud něco nejsme schopni vyrobit, můžeme být vydíratelní. To je vše. Václave Bartuško, jsem moc ráda, že jsi přišel a některé pojmy i problémy si nám pomohl pochopit. Díky. Děkuji za pozvání. Milí posluchači, dnes už jsme řekli vše, ale vy si předchozí díly můžete poslechnout na našem webu a samozřejmě také na Facebooku či YouTube. Několik set pořadů je vám k dispozici kdykoliv. Přesto bychom si ale přáli, kdybyste si zvykli poslouchat nás a hledat především na našich webových stránkách. Proč? Tam je větší jistota, že nás skutečně najdete kdykoliv. Děkujeme také vám všem, kdo nás podporujete na účtu 10 10 34 90 16/2700. Díky vám můžeme budovat platformu Svobodné univerzum a natáčet stále nové pořady Kupředu do minulosti, Rada starších i Proč Martiny Kociánové. Spolu s Ladislavem Henkem se na vás těšíme zase příště. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za nás neudělá.